Když budu výsledky hodnotit, které pro mě v této fázi nejsou až tak určující, tak jsme vlastně 3 zápasy prohráli, 2x jsme vyhráli. Důležité je, že ty zápasy, které jsme prohráli, tak jsme prohráli o gól nebo po prodloužení, takže ty zápasy všechny byly vyrovnané a dali jsme možnost spoustě hráčů, hráli jsme na 2. My jsme vlastně postavili 2 týmy, nebo vždycky nastupovali 2 týmy a ty hráči ukázali, co v nich je, co v nich není a mohli jsme udělat jednak selekce, jinak jsme viděli, jak ty hráči budou hrát v únavě. Ta selekce už včera po zápase postihla 6 hráčů, takže abych je jmenoval od obránců, takže Malý, Kasík, Jakovlevs a z útočníků všichni 3 cizinci, to znamená Buc, Pečura a Pance. Tak vlastně z těch nových, kteří to tady zkoušeli a přišli do kempu, tak zatím tady zůstává Havlíček. Konečná základní sestava už se rýsuje od prvního utkání. Jako já teďka už pracujeme vlastně s určitým menším počtem hráčů, budeme sice trénovat na 2 skupiny, ale to proto, aby jsme dali příležitost hráčům z juniorky a dali prostor i pro hráče z NHL, kteří se tady budou připravovat. Čekáme, v pondělí by měli přijít 2 noví obránci. Počkejte si do pondělí na jména. Myslím si, že by to mohlo být velký posílení naší zatím dost nevýrazné obrany. Tak my de facto v útočnících jsme plní, máme tam dvě možnosti ještě, které nejsou zase dotažené, které se rýsujou, vypadají slibně a zase by to mělo být posílení. Je to jeden, je Honza Hlaváč.